No, môj, si to ty? Jo, čau, co potřebuješ? No, ja som ti ráno písal, dáme tu kalbu teda. Však už nastupu na vůz nebude, brácho, čekáš tam? Áno, už tu mám zo sebou aj nejaké tie nymfomaniačky, vieš ak? Neboj, taky jsem se dal, hele, 15 minut a jsem tam, zatím čau, boj. Sedím na hodničke a čakám na mojich felákov. Už sa neviem dočkať, keď jebnem do seba pár panákov. Nebojte, že chlapci, zohnal som si pár kovákov. Nadrňcame sa, takže sa budeme bať aj ďubákov. Stali sme tam dlho, boli sme tam ako rodina. Hanovi sme prišli, až keď prešla celá hodina. Boli hneď zajebal, že mu chutí medovina. Čo ti jebe, koko, nech ťa čapne rakovina. Ale nie, bratku, prosím ťa, zober si čo len chceš. Ideme Šekiarovi na byt, tam sa najebeš. Kľudičky som zavolal, tak už nič vôbec nerieš. Urobia ti takú fajku, že sa z toho doblveš. Zaďme si ešte pre pár fľašiek našemu Hánovi. Chlapci vedia, že dám prednosť medovému dekovi. Už nemôžem ďalej chlastať, tak volám svojmu tatkovi. Tati, prosím, dojdi pre mňa, dojdi na byt Giarovi. Dede, prosím tě, nechci zavolat tátovi, nebo jsme tu pobejt, brácho? No, že už volám, že sa nestrachuj. No, tati, prosím ťa, dojdi pre mňa Giarovi, lebo ja aj neviem, čo bude, ty kokos. Čo si robil? Však, no trošku som sa nadrnkal. Do piče. Počkaj tam na mne, synák. Naštartujem bavorák. Ale rýchlo! Sotva vstáhnu z postele, tak už mi píšou felas. První SMS, co máš dneska v plánu dělat. Beru mobil, je mi jasný, že nebudeme běhat. Budeme pít kořeánky, krásný lidi sjebat. A tak zvedám svůj línu prdela, válím si to na bus. Směr je horníčka, chceš s náma, tak si kurva nástup. Ale připrav se na vážně neskutečně velkou kalbu, my budem v pohodě, zatímco ty v rohu budeš měnit barvu. Tím nechci říkat, že jsme nějaký velký alkáči, ale když začnem, tak chlastáme hůř než ti pankáči. Už to vidím, večer budou zase všichni na sračky a nemáme zapotřebí žádný hloupý narážky. Chceme si prostě ten večer volně jako práci lítat, ke mně na byt vemu všechny, až když venku začne svítat. Holky vlezou do postele, kde jim začnem hadry slíkat. Je tu dědo, táta, pane bože, dede začal blinkat. Už si písal Nikolasovi na ten feed? Náho, až uvidím na byt písmenka, jak mu napíšu. Tak okej, ale nie, nejak špatne opiče. Koko, hlavně neblí, ty vole. Kotote, ty si to tu poblil! Aj. Idiote! Píše mi Nick. I spin s dedem nám psali, ať s nima dám něco nabít. Píšu, že to není problém, stejně mě to s nima baví. Medovýho čeká nalil, musíme se na track napít. Sehnali jsme hodky nahý, ať nám to jde hnedka zalil. Mluvili jsme o tracku, který posloucháš právě teď. Byli jsme z toho rozpálený jako rozžávená pec. Čekal na nás hodně, na chlastu jsme měli plný dřez. Bavili jsme se tak, že nás uslyšel i komisařův Rex. S kámošem se skoro chlastal každý den. Naučil jsem se od něj hru pěvný change. Dělej píčoviny třeba, že si chtějí vzít kostní dřeň. Po hodině hry to zničilo sakra rychle ven. Ale nikdy to nedopadlo jako ve filmu Pařba ve gas. Řídím se hestem, nejsou prachty, takže není ani chlad. Večer se probudíme a nadáváme si sobě do pitek. Dede, podívej se na zdi, máš svůj flag od prflik. Ty pičo! Vem si hádr s kyblem a bej si to umejt! Šikl se s ním mohl zvednout a ten vypokla, vyplej to z okna! Ne, vole, ty jsi musel otočit a vyplej to na tu zeď! Tak dívej na ty, už konečně vypně tu hudbu, ty zmrdě! Co to mi myslíte, vole?